No nic, čete, jdem si domrdat rank, prostě no. Jdem si domrdat rank, jdem... Proč to mám v češtině? To se kurva sta... Já to mrdám. Jsem se mě to nakazil od toho snapio ten klient. Kybernetické odsávání, dost dobrý již tam gast, vzhledem k tomu, co mám... Kybernetické odsávání! Ale nebudu tolik rovnat, ale je dost dobrý, jednotný odpor je hodně dobrý, ale... Kybernetické...